Na Tatrou sa blízka hromy ti popíju, na Tatrou sa blízka hromy ti popíju. Zastavme sa, bratia, veď sa oni, straťa Slováci ožijú. Zastavme sa, bratia, veď sa oni, straťa Slováci ožijú. Nuž, dámy a pánové, vítejte a samozřejmě vítám i Ladislava Kytku. Laďo, ahoj, zdravím tě, hezký večer. Počkej, musíš se odmutovat, já jsem tě mutnul a musíš se někde odmutovat. Jo, dobrý. Slyšíš? Ano, slyšíme, výbordelně. Takže zdravím i tebe a všechny tvoje diváky, určitě. Tak, i posluchače, bude to i na Svobodný vysílač, bude to i na YouTube, takže budeme vidět i slyšet. Tak, teď už jsme tady obrazem, můžeme se na to kouknout. Laďa Kytka, Strana Pro, já tě zdravím a koukneme se dnes, dámy a pánové, na tu naši budoucnost. To bude asi to hlavní stěžejní téma, i kterým se Láďa zabývá už roky, protože je to neméně důležité. Já bych řekl, že to je nejdůležitější, ta naše budoucnost, protože to jsou ty naše děti a je průšvih, jak se to valí, ten pochod institucemi, ta pátá kolona, jak se nám tady všude rozlezla a dneska už se pomalu nesmí nic říct. Všechno je inkluze, že ano, všude se razí LGBT, gender bejkárny. Teď byly ty testy nedávno nějaké, nevím, jak to vyšumělo, to nám když tak asi povíš ty. To bychom asi mohli probrat tady ty základní témata a na závěr bychom se koukli tedy z tvého profesního hlediska, jak jsme se bavili jenom tak nástřelem ohledně těch větrníků, větráků na ty ceny nemovitostí, to by bylo dost zajímavé, počítám taktéž. Nuž, tak jak dlouho ty sleduješ vlastně, Láďo, ten pochod institucemi a to, co se nám tady tlačí do dětí, to, co nás tady ohrožuje, nebo proč ti to vůbec zaujalo tady to téma? Já vím proč, samozřejmě. Tak ty žiješ vlastně jako my jsme podobně jako v městě, kde to začalo de facto z mé strany a tam se objevilo na jednom gymnáziu Happy Priden, 0. ročník Happy Pridenu. A já jsem na to koukal a chci být jako tolerantní, samozřejmě, chtěl bych prostě jako řešit to tak, že každý má právo na nějaké to svoje vyjádření a nějakým způsobem se identifikovat. No, nicméně na základě tohoto jsem začal schánět informace, už ten příběh, jako jestli mě lidi sledují, tak už jako znají, ale můžu to zopakovat, protože zavolala vlastně maminka, kterou já jsem znal, že jí přišla vlastně domů Danielka a s tím, že už mi maminko neříkej Danielko, ale už mi říkej Williame. To byl ten popud, kdy prostě jako já už jsem potom tam jel za tou Danielkou a ptal jsem se, jestli ona se opravdu cítí v jiném těle, jak to teda má. A ona nám vlastně jako řekla větu, která mi utkvěla v hlavě a mám ji dodnes. Víš, mami, my jsme tam na tom, zaprý jsme se naučili popcorn, takový hezký den, že jo. No a s tím, že jsme si měli vybrat nějaké pohlaví, nějaký ten gender. A víš, mami, dneska být hetero není už cool a in. A to je zásadní problém, který se dostáváme do toho, že to je tlačená konstrukce sociální, kdy z toho celého obsahu těch lidí, vlastně těch 100%, jsme se bavili s těma odborníkama, protože já jsem samozřejmě najel na psychologii, klinický psychologii, psychiatry, etopedy, objel jsem si takové kolečko, zjišťoval jsem si, co to vlastně je a tak dál. Takže já jsem se tím doteďka nezabýval do té doby a dělal jsem si z toho vyloženě, jako říkal jsem si, halo, tak to je sranda nějaká nebo něco podobného. Zjistil jsem ale, že de facto mezi těma lidma ze 100% to je 0,34. To je dost malý procento. A ono
poslední dekádu tohle z toho vzrostlo o 4400%. Příklad genderových vyhledávání genderových terapeutů. A to je, každý ten psycholog mi tvrdil, že to není přirozený vývoj, že to není přírodní záležitost, že takto se vlastně jako jakákoliv odchylka nechová. Měli jsme tady několik, ať je to anorexie, bulimie, gotika, jestli si pamatuješ, jo, takový ty... Jo, emo, že jo, ty chodili pak taky ano. Gotik a emo v černým, nechty, vypadalo to, jak když to vylezlo z hřbitova. Ale no, říkáš zhruba těch 10 let, protože ono to odpovídá, že se to začalo pomalu tlačit, že jo, ale průšvih je, že ty zákony, lidi si to většinou ani neuvědomují, ale ty zákony a podmínky vlastně na těch institucích, nejdřív to byly ty vysoké školy, že jo, tam byly takový tak nějak ze začátku ty jiný, pak už to šlo níž, že ano, takže už to bylo na středních školách, dneska už je to asi i na základních školách a pomalu nám budou chtít, aby se děti v mateřských školách, aby tam měly masturbovací kroužky, nebo koutky, nebo jak no, čítánka, ano, hezká. No. Takže už ano, už na základka. Jenom dopovím s tím, že vlastně ono to začalo v 50. letech, kdy vlastně jeden psycholog to vlastně identifikoval a vlastně začal si s tím dělat nějaký ten svůj asi monetizaci tohle z toho problému. A od té chvíle se to vlastně začalo samozřejmě rozvíjet, ať se bavíme vlastně Amerika, Kanada a tady hodně v Evropě v severských zemích. Severské země mají s tím největší zkušenosti a dneska už u toho opouštějí, kdy já teda jako vím ohledně nizozemské studie, která trvala 11 let, že prokázali na tom vzorku 4%, který se nebyli kompatibilní se svým pohlavím, aspoň to tvrdili ty mladiství, kteří byli ve vzorku vlastně od nějakých 11 do 25 let. Takže 80% z toho vyroste, pokud nejsou právě dotčení různýma sociálníma takovýma boostrama, který to samozřejmě jako upgradeujou v nich. Jo? A to se bavíme YouTube, teďka, a ono to prosakuje vlastně vším, celou společností, kdy jestli si pamatuješ, prostě Netflix měl nebinárního bíčka, je to tam stále teda, je to Strážkyně muzea, se to jmenuje, a pak je tam to jméno, teď mi to vypadlo z hlavy. A to se mimo. A Netflix nesleduju teda. Jo, omluvuju, v tom nejedu. Ne, ale přesně, je to tlačený, že ano, tlačí nám to ze však všudy a právě ten, jak se tomu říká, zábavní průmysl, ať už jsou to filmy, televize, hudební průmysl, že jo, ten do toho taky spadá, do toho spadají pak i počítačové hry, takže ono se to na ty děti valí všude. Dneska radši dají dětem mobil a hraj si a dej mi pokoj, že jo, a nech mě bejt. To je nejhorší věc, co může být s těmi dětmi. Tak takhle se to pomalinku tlačí a lidé si toho většinou ani nevšimnou a žel, až když už je pozdě, no ale my si toho musíme všímat, co se děje. Je to strašně důležitý, protože samozřejmě, jak ty si říkal, emo, gotika, tohle, tam nebylo tak moc tlačeno vlastně na to, aby si ty děti ubližovaly. Jo? Tady ta ideologie přímo nahrává tomu, aby se třeba děti sebe poškozovaly. Když přesvědčíš to dítě na to, že prostě je v jiném těle a že je třeba transgender, tak ono to tělo nesnáší. To dítě prostě to tělo nesnáší. A jsou tady známý případy, já jsem řešil ten případ v Děčíně, kdy tam máme Fulíka a to je mám pocit, že 13letá dívka, která si oblíká vlastně pejska plišovýho na sebe, že ona je lidské zvířátko, tomu se říká Fulík. A teď jako můžeme brát, že si z toho dělá jako třeba legraci nebo ne, ale ona to vnesla mezi své kamarádky, tam to vzala jedna velmi vážně, ona byla už korpulentní trošku vícero a už takhle si z ní dělali ty děti prostě srandu a samozřejmě dívky jí to dávali hezky sežrát. A ona, jak tohle z tomu uvěřila, tak začala nesnášet svoje tělo až takovým způsobem, že se začala řezat. A po jednom takovém aktu skončila teda na chirurgii. Jo, že si pořezala to břicho takovým způsobem. Takže to už jako je poškozování samozřejmě fyzický, to jsem zašel až k tomu fyzickému, ale předtím následuje to poškozování po té psychické stránce. Jo, a tady se bavíme
jsem se bavil prostě s jakýmkoliv psychologem, který prostě prošel tím kolečkem, tak kterýkoliv psycholog s tím má ty zkušenosti, tak vesměs to přichází nejvíce u dívek v pubertálním prostředí, jo, když prostě projíždí puberta. A představ si, samozřejmě, každý jsme s tím prošli. Prostě ta hormonální bouře v té pubertě je to jasný. Jo? Nejsem si vědomý vlastně svý sexuality, protože ty hormony tam jedou a teď do toho přijde prostě ten franta u té holky, teď jí ještě řekne, já tě nechci, což je ještě jako horší pro ní, že jo. Do toho se pohádá s kamarádkou, pak jde na YouTubeko, koukne se prostě na nějakého veselého youtubera, který si tam maluje nechty transgender, který říká, jak je to skvělý. Nedej bože, že přijde k ním nezisková organizace do té školy a začne vyprávět prostě, jak je to úžasný, jak si můžou prostě to identifikovat dle svého. V Německu už máme třeba zákon o sebeurčení, který jasně říká, že od 14 let si můžou prostě změnit pohlaví. Jo? A jak ty říkáš ty zákony, no tak teď už se nám tady sune. Ono to je komplexní, protože třeba YouTubeko, pak se koukne prostě příklad na tady ty knížky, jo, který tady mám a můžu ukázat. A nějaká autorita ve škole jí řekne, ano, ty prostě můžeš, jo, udělej cvičný coming out, my tě budeme prostě samozřejmě podporovat. Do toho si přečte, že místo psychologovi půjde k sexuologovi, ten jasně řekne, že je třeba na druhý pohlaví. To může být jenom prostě lesbička nebo gay, že jo, v případě kluka. Ale ono už jí to jako prostě jako takhle zapne, teď to začne sledovat a máme na světě coming out. Jo? A po tom coming outu už se ty lidi nevrací moc. Protože tam totiž po tom coming outu začnou to okolí reagovat tak, že prostě jí začnou klepat na to ramínko, že je odvážná, že se přiznala. Přitakají spoustu neziskových organizací, jako je třeba Transparent a tak dále. Je Tomáš Prokopič, ale Slenka Králová, dvoumetrový chlap sukni. A ty jí poklepají na rameno, že to je super, že to je skvělý. Teď samozřejmě ten nárůst toho, kdy třeba ta holka byla do té doby průměrná, je neuvěřitelný ten nárůst lajků a všeho, té popularity, a je to návykový. Nedej bože, že se nechá přemluvit na tu hormonální léčbu. Jo? Já to vysvětlím jako divákům asi jednoduše. Představte si prostě holčinu, která má takovýhle prostě problémy v té pubertě, prostě nevěří si, je průměrná, teď někdo prostě poslal k šípku a tak dál. A ona si začne prostě cvičnej coming out, jasný, začne zobat testosteron. A to pozor, to jako dělají sexuologové tady to, jo? Že nepřijde vlastně k tomu klinickému psychologovi, který se ptá proč, ještě v České republice je to dobrý, že se ptá proč, ale ona přijde buď to k genderovému terapeutovi, který jede afirmační metodu, to můžeme potom rozebrat, co to je, a nebo k tomu sexuologovi, který jenom konstatuje, že no, to stejný pohlaví. A ona začne opravdu na základě toho třeba zobat testosteron. Po 4 měsících jí nevratně zhrubne hlas. A už se nedá vrátit. Jo, toto. Čili to je opravdu přitom, když víme, že ty data jsou takové, a to je z klinik, který přeoperovávali, a můžu tady uvést prostě tu kliniku v Británii v Tavistoku, kde měl, to je veřejná věc, kdy tam z 9 000 přeoperovaných vlastně bylo 5 000 žalob na tu diagnózu. Jo, oni mají třeba poruchu osobnosti nebo něco podobného, nebo jenom jsou prostě homosexuální. No, on je problém právě i, já už jsem to četl kdysi, nadužívání psychofarmak, že ano, protože ty děti v dnešní době, ta doba není, ani ta společnost není vlastně pro toho člověka k žití, proto se divíme, nebo ať se někdo nediví, že máme tolik civilizačních nemocí a chorob, že ano, které nás tady klátí a další věci. A to podle mého, je to můj názor, nikomu ho nenutím, to přímo souvisí právě s těma dětma, že jsou vykořeněný, nevědějí vlastně, odkud jdou, kde teď jsou, že ano, a kam mají směřovat. No a přesně tady ty
neziskové ziskovky anebo ziskové neziskovky, které zase se ptejme, kdo do nich tlačí prachy, protože po penězích, když půjdeme, tak se dozvíme a svitne nám moc, tak ty to do nich tlačí, že jo? A nabídnou jim vlastně takový cukrátko, takovou vějíčku, která, ale jak si říkal, po těch 4 měsících, když berou ty hormony, je to nevratné. A to jsme se ještě nedostali k tranzici, která je totálně nevratná a vlastně toho člověka zmrzačí, že ano. Ale že říká, že z 9 000 operací nebo z 9 000 z těch nebo diagnostikovaných, že tam pak 5 000 podalo žaloby vlastně, takže se to nakonec těm lidem nelíbí, že ano, když už si něčím projdou. Je to, co nám vlastně tady, a to ty lidi neví, a samozřejmě strašně se mnou bojují, a jim ukážu potom data, tak jsou naštvaný ještě víc, ale ty data jsou jasný fakta. Čili jestliže prostě tady máme ten Tavistock, tak ten nám potvrzuje jenom tu nizozemskou studii. Že opravdu, a to je prostě randomizovaná studie, která prostě proběhla po dobu 11 let. Mimochodem, tady byla, já to nepřečtu, já to musím přečíst, protože to má skvělý jméno. To je finská psychiatrička Ritta Kertu Kaltiala. Jo, já bych si u toho zlomil kyčel. Byl krásný. Ale u tebe, oni by se nám zase smáli, třeba nám, že by si říkali Kytka, Marcika, no, my si nad tím lámeme jazyk, že pro ně to asi něco přirozeného. Musíme to tak brát. Jo. Ale říkám, je to finská psychiatrička, výborná, a ona byla průkopnicí afirmační metody. A tady by bylo asi záhodno říct, co to ta afirmační metoda je. Afirmační metoda je, zjednodušeně řečeno, pokud ti přijde dítě, že se třeba cítí jako v jiném těle, jako transgender, tak tohle se dělají většinou ty genderoví terapeuti, kteří jsou takový jako rychlokvašky, nejsou to přímo psychologové. Tak vlastně řeknou tomu dítěti, OK, ty se cítíš jako žena nebo muž, prostě opačně, já to respektuji a jdeme hledat hormonální léčbu. Tak to zjednodušeně to je, kdy on prostě respektuje přání toho dítěte, tu identifikaci toho dítěte. A teď si představte, jako my tady řešíme, že to dítě nemůže alkohol, cigarety a tohle, ale už se může sebe určit. Jo? A hlavně při hormonální léčbě v pubertě. Naprostý nonsens, jo? Naprostý nesmysl. A on to teda jako takhle, ona byla vlastně ve Finsku průkopnicí té afirmační metody. Jo? Dokonce se stala vládní pověřenkyní pro genderové záležitosti, tahle ta osoba. No a ona vytvořila vlastně celou diagnostiku tady toho afirmační metody a celý vlastně ten manuál postup. A potom, co jí prošlo rukou fakt opravdu stovky dětí, tak v ten moment, když viděla ty výsledky, tak si uvědomila, že je na tom něco špatně a pak vlastně přiznala, že vedla diagnostiku tendenčně. Jo, že opravdu prostě, aby dala přes nějakých 280 vědeckých článků, kde prostě jasně ukazuje riziko špatný diagnózy a popsala to. Jo. Tady ten člověk je asi nespochybnitelný. Stejně tak, jako je nespochybnitelný třeba Walter Mayer, který vlastně si prožil, to je dneska poradce Bílého domu pro tyto otázky, a on si prožil, protože jeho babička chtěla mít vnučku. Jo, tak ho navlíkala 8 let do šatiček. Jo, 8 let žil jako žena a to už měl vlastně jako starší věk, jo, takže prostě žil 8 let jako žena. A pak si uvědomil, že to tak není. Prostě příroda vyhrála, jo. On teda jako nejdřív byl v té roli toho, co si jako psála ta babička, jo. A dneska už vlastně na jeho stránky chodí 25 000 lidí denně, kdy on jasně popisuje i s těma chirurgama, který vlastně prošli nebo dělají ty tranzice, tak on má vyjádření od těch chirurgů, že opravdu změnit pohlaví nelze. Chromozomy a tomu se všechno, prostě nelze to změnit. A samozřejmě my můžeme invazivní metodou toto dělat, ale ty psychologové jasně tvrdí jednu věc, jo. Transgender je v populaci 0,34. Přirozená záležitost. Jo? To je fakt velmi malý procento.
těm pojďme pomoct třeba, OK. Ale nemůžeme tlačit do toho tu drtivou většinu, že můžou to změnit, protože oni potom pojedou vlastně tímto způsobem a budou nešťastní samozřejmě. Jo. Já jsem neviděl veselýho transgendera, jako kamarád mi říkal, že ho jednoho zná, jednoho taky znám, je to vlastně, neznám ho osobně, ale viděl jsem ho, ale to je tak malý procento. Jo. Většina z nich je opravdu nešťastný, protože oni jsou de facto doživotními pacienty farmaceutického průmyslu. Jo. A hlavně jsou vyřazeni pohlavně z rozmnožování tím pádem pak, když jsou přeoperovaný a nejspíš teda už i tím hormonem, že jo, no, tou hormonální léčbou. A podle mě o to jde přesně, a ty jsi tam to řekl hezky, že příroda u něj zvítězila, ano. Protože tady příroda se nebere v potaz, protože na přírodu a na vědu vlastně se dneska kálí, že máme nějaké chromozomy, že máme nějaká těla. Ano, může se stát, že jak jsi říkal, že se teda necítí v tom svém těle tak, jak má, ale ten lékař by mu přece právě měl pomoci. Není vůbec holistický přístup, že ano, protože dneska se všechno léčí, buď to léky, nebo tedy hormony, říká se tomu hormonální léčba, ale podle mě je to taky zásah do toho těla takový jako prase, že to ani snad není možný. Takže přesně takhle se na to jede. A podle mě se tady vychovává generace, a jak jsi to říkal, že jenom můžeš a že to není cool, že jo, že to není cool být heterosexuál. Takže cool bude pro ty děti, protože to vidějí v těch příkladech, jak jsem říkal, v té televizi, videu, že ano, ve hrách a v hudebním průmyslu, když se na to koukněte, ty klipy, to je hrůza. Další satanský máte tady Eurovize každý rok, který poslední léta vypadá jak přehlídka satanášů a jak když je to přímý přenos z pekla. A já tady chci právě navést lidi, aby si uvědomili, kam až to všechno sahá, jakou to má hloubku, kterou si lidé radši ani nechtějí možná připustit. Tak si uvědomte, dámy a pánové, co se tady děje. A na všech frontách se na ty děti útočí a jsou fakt to nejcennější. Když nám je takhle seberou ty instituce, které jsou většinou bez jména, nebo ty, co jim spíš solej prachy, ty jsou asi bez jména. Je to hrůza a je to opravdu nebezpečí a je potřeba to podchytit, no. Co nejdřív. Určitě. Já, jako, ono to říkám, to je prosáknutý všude možně a jak si říkal, Eurovize tam vlastně vyhrál nebinární, jak se jmenuje, já si ho tady najdu, to schválně, tady ho mám, ten nebinární vítěz Eurovize, švýcarský nebinární zpěvák Nemo. No nazdar. Tak já myslel, že už se to minulo, když tam tenkrát vyhrála ta Conchita Bratwurst z Rakouska, nebo jak, co to bylo za zjev. A ono to teda jede, já to fakt nesleduju, jo, takže pro mě je to novinka, tady to nebinární a jiné exotě. Tady potom jako z toho sportu to je taky krásný, tady máme tu Liu Tomasovou a Lia Tomasová má de facto jako 2 metry ramena, jo? Hezky. Takže je to chlap a plave s holkama, aby jim to natřel. To je to samé, jak bylo na olympiáda, že jo, ten boxer, že ano, co tam třískal tu italskou boxerku a pak no, to jo, to byl nějaký z Alžíru nebo z Kýhošlaka, že jo, tak a už to naštvalo i boxery a řekli, že až ho někde uvidí, tak mu to teda vysvětlej, s kým se má porovnávat v ringu, protože to je úplně neúnosný a zase vidí, že oni jim vycházejí vstříc ve všem všude. On je jiný, tak ho necháme, nebudeme ho kritizovat, že ano, nebudeme se o tom radši vůbec bavit a zase budeme to přijímat, bez mrknutí oka, že jo. To je to nejhorší, že oni chtějí, abys to, jako úplně samozřejmost, abys to bral. Přitom ještě před, já nevím, 15 lety by skončili, nebo 20 by skončili v psychiatrické léčebně, dokavať by si to nerozmysleli. A tady je ten vtip. Přesně, jako ta tolerantní doba, kdy já jsem se bavil s Milanem Studničkou, výborný psycholog, a mi říká, ty hele, mě volal prostě 40letý chlap, že ho mlátí prostě svůj syn, jo, že jeho syn. Jo. A já jsem jako nejdřív nepochopil, že to je malý syn, takže já jsem mu říkal, jako, hele, tak to je docela, jako, řešil ten psychologický problém a pak se dozvěděl, že jeho synovi je 6 let. A on mu říká, Ježišmarja, tak s tím něco dělejte, teď jste větší než on, ne? Takovou logickou. A jste táta. Tak něco. Kdyby se necháte mlátit od 6letého syna. No a protože on moc mě odpovídal, abych mu nenarušil osobnost.
Hmm. Jo, takže to je ta tolerantní výchova. A to je přesně ono, kdy prostě jako nechceme narušovat tu osobnost. A ono, ty děcka potom vyrostou, že jo, nějakým způsobem. Teď si představ, že oni jdou do školky, jo. Třeba teďka vidíme ztrátu chlapů. V té naší generaci mužská energie prostě jako mizí a to docela zajímavým způsobem. A oni jsou na tom jako fakt ty chlapy jako blbě, protože oni žijou ve feminním světě, jo. Ten klučina jde do školky a tam je teda učitelka. A tam mu říká, a to říká tohle to krásně, jako říkám právě Milan Slunička, a tam mu říká, nesmíš se prát, nesmíš tady to dělat, nesmíš tady to dělat. A podívej se tamhle, holčička má krásný šaty, pochvalí je. Jo? A teď jako, ale ono je to přirozený pro toho kluka se prát. On by měl být vlastně jako ten kluk, který vlastně má ostrý lokty, soutěživý, samozřejmě to má mít hranice, jo. A teď přijde do té školy, tam je taky učitelka. Jo? Nedej bože, že prostě toho tátu doma nemá nějakýho, anebo on je furt v práci. A teď jako on žije prostě v tom feminním světě, kde dneska vidíš i ty youtuberky, že prostě jako je ten tlak na to, ale tak ty musíš být ten chlap, já krásnou krásný příklad kamarádky, kdy jsme se bavili před lety, ona byla taková feministka a pěkně na to doplatila, když říká, já bych chtěla mít jako kluka, chlapa si najít, který je prostě empatický, se kterým si popovídám, který je prostě super, který se mnou bude řešit právě jako ty barvy, které já tady budu, třeba tapety nebo gauč, jo, to, co já řeším, tak se mnou bude prostě taky řešit, pochopí ty moje emoce, já jí vždycky říkal, ale takový chlap už má jinýho chlapa, jo, to je prostě, tak to je. A ona To si jsem opravdu... si teď vzpomněl na ten film, nebo jestli je to seriál. Jo, tak jestli myslíš, Klárko, takového chlapce, tak ten ano. Už někde svého chlapce má, ano, přesně. Jak se to, chlapi jsou z Marsu a ženy jsou z Venuše. Ano, zkrátka, ano. My se nemůžeme, my se doplňujeme tak, když se to spojí. A i ty energie, teď samozřejmě nemyslím fyzicky nebo sexuálně, ale zkrátka, že to ladí, že jo. A jestli holka chce probírat holčičí věci, no tak to nejlíp přece udělá jenom s holkou, proto jsou to ty holčičí věci. Kluci taky nebudou říkat holce, že teď jsem si prdnul ve vaně nebo něco takového a další věci. Tak zkrátka je to takhle, aby jsme se socializovali s těmi svými a pak hledali toho partnera do života nebo kamaráda, to je jedno, ale vidíš, že oni přesně tady na to tlačejí. No tak nám dopověz, jak kámoška dopadla. Tím způsobem, že ho našla. Jo. Ona opravdu takového podobného zženštělého muže našla. Nejdřív byla strašně ráda, že prostě on chápe ty její pocity, on ji vyslechne, on vlastně jako netlačí nějaký blbý rady, jo, že prostě oni si spolu udělají hezký večer při filmu, kdy divné si udělají společně turbany a takhle takový dívčí večer si udělají, jo. A takže prostě ona ho našla a byla za to ráda strašně. Problém byl v tom, že nějakou dobu spolu byli a pak šli do nějakého baru, kde byl problém. Takže se tam dostala do konfliktu s nějakým chlapem, ten jí začal nadávat a ten její se schovával za ní teda. A kdy vlastně jako nakonec jí ani nepomohl, že tam byla potyčka. Oni přišli domů, ona si teda utřela tu krev z nosu a teď mu říkala prostě, hele, ty jsi jako úplně marnej, ty jsi mi ani nepomohl, ty prostě jako vůbec nezareagoval, aby si mě bránil nebo něco podobného. A on jí říká, teď víš, že já nemám rád to násilí, ale můžeme si o tom popovídat. Rozešla se s ním, protože vlastně potřebovala nakonec chlapa. A to je ono. Ono v těch vztazích, jak ty říkáš, ono se to doplňuje. Ženy potřebují, i když budeš mít sebe větší, sebe silnější ženu, tak potřebuje mít oporu vedle sebe. Tu horu klidnou, kterou se může opřít, který bude řešit třeba i ty krizové situace. Má pocit mít bezpečí, když je obejmuta a potřebuje být obejmuta. A zase ten chlap potřebuje mít vlastně jako pocit domova, jo, který mu vytvoří jedině žena.
To, když budou dva kamarádi, tomu nevytvoří nic. Jako zase z druhé strany představ si, že přijdeš, sice jako nebudeš mít od kamaráda, se kterým žiješ, tak nebudeš mít ty telefonáty, kde seš, nebo něco takového. A nebudeš tam řešit jako takový, jako že co bude dneska k jídlu, nebo něco takového. Tam přijdeš, víš, že tam nic není, takže se najíš někde jinde, teď si sednete prostě jako, ale nemusíte spolu ani mluvit, to je všechno jako hezký, jo. Ale už to není jako pocit toho domova, že by si chtěl vyvést potom také mladé. Ona nám, ta žena krásně dělá to hnízdo, kde máš potřebu vyvést mladé. No a civilizačně to každá vlastně tady to spěje k té rodině, jo, a která nakonec takhle splodí potomky. Jo. My si tady prostě stěžujeme na tu depopulaci, jo, a vlastně máme na to, aby jsme se zachránili, by jsme evropské civilizace potřebovali 2,8 dítěte na pár. A my tady třeba v České republice máme 1,4, pokud vím, že jo. Bylo, že nějak, aby to bylo vůbec zachováno, tak bylo 2,1, že jo, ono je to takový blbý dělit dítě na desetinky, ale takhle to bylo. No a teď jak jsi to vlastně říkal, že to dospěje k té rodině a tak, protože podle mě to začalo, nebo aspoň u nás tady jako v Československu, na území Československa, možná i vůbec jako by ty postsocialistické země, že to začalo dřív, bylo vlastně za toho socialismu, bylo, že rodina je základ státu, že ano, ale ve skutečnosti je rodina základ té společnosti, ten stát zaštiťuje až ty další věci, ale vůbec té společnosti, aby přežila. A jestliže tady budou kdyby tady půlka byla trans a pod hormonama nebo předělaná, tak ten stát přece bude, nebo ta společnost bude vymírat. Podle mě tady oni od toho pěkně využili, že ta socialistická hesla tady byly. Zesměšnili to, ukázali, že to je vlastně něco že ono, to byla ta utiskující ideologie, která to tady řídila 40 let, od 48. Na všechno se naplive a pojďme teda něco jiného, protože rodina už je přežitek, že ano, 2 pohlaví je přežitek, přitom ať mi teda z biologie někdo ukáže, kde tam ty gendry další najdou, kromě teda mužského a ženského pohlaví. Mohou být samozřejmě výjimky, ale to jsou tisíciny asi promile, že někdo hermafrodit nebo něco takového. I ve zvířecí fauně to, nebo vlastně ve zvířecím i v rostlinném vlastně, tam to všechno vidíme, že ono není to jako samec ze samicí samec ze samcem se nespáří, samice ze samicí taky ne a nebudou pokračovat jejich geny a ten jejich rod, že ono, což je přirozené, je to od matky přírody a je to i v živočišné, i v rostlinné sféře, že ano, a takže furt by to mělo být o tom návratu ke kořenům, no, ale vidíme, že tady se tlačí úplně na něco jiného. Je to pravda, já uvedu příklad vlastně jedné pedagožky, která vlastně učila biologii a je to v Mostě a ona se mi ozvala až teprve v okamžiku, kdy odešla z té školy, protože vlastně ve sborovně měli zákaz se mnou mluvit. Že už jsem někde ve sborovnách, jako propíraný, takhle. A tak to byla škola vlastně, kde byl ten ředitel přímo najmut vlastně od ministra Beka, aby představ si, genderovou ideologii vnesl do dějepisu. Já jsem s ním hovořil o tom a říkám, to mi řekněte, jak chcete genderovou ideologii dát jako do historie, do dějepisu. Teď jsem se na to chtěl zeptat, no. Mě to taky napadlo samozřejmě, protože jsem to nepochopil, tedy jak to tam chce vmáčknout. A on jako, no byly doby, kdy ženy nesměly volit. A říkám, no to byly doby, samozřejmě, tak řekněte těm dětem, že to bylo špatný, ale jak v tom vidíte genderovou ideologii, že? To mi furt jako nedokázal odpovědět, jo? Že byly utlačované ty ženy. Dobře, ale jak v tom vidíte genderovou ideologii, to nechápu. Pojďme se z toho poučit, že to byla takováto doba, kde prostě ženy neměly tu rovnoprávnost. A na základě tady toho jsem si uvědomil, že přesně jako ty feminní spolky, které jeli historicky vlastně za to práva těch žen, oni toho dosahli a oni potom naběhli na práva homosexuálů a gayů. Když skončíš to téma, de facto, tak pak už ti třeba nechtějí dávat ty granty, ono je to docela biznis nějaký, že jo, a tady to je opravdu miliardový průmysl, ať to se týká vlastně těch neziskovek, který dostávají ty granty, nebo samotný vlastně hormonální léčby a samotných tranzic. To je
musím tady podotknout, že třeba tranzice pořád tady platí pojišťovny. Jo, že prostě opravdu oni si to neplatí sami. Já bych velmi rád, aby si to třeba i klidně zaplatili sami. Teda, jo? To je takový další věc, kdy pokud seš v tom opravdu, tak to teda prokaž, ale i finančně. No a takže prostě zabojovali se za práva homosexuálů a teď musím říct, že opravdu ty práva homosexuálů v tom západním světě už jsou velmi, velmi v podstatě vyrovnaný. Asi tady se nebudeme bavit o tom, že každý z nás nějaký homosexuál zná. Já to dokonce s homosexuály konzultuji. Oni jsou sami za to neradí, mimochodem. A tady už to skončilo taky to téma. No tak jedeme a vymyslíme prostě genderovou ideologii. My musíme něco dělat. A jak jsi říkal, já tam monitoruju teda, a vrátím se teda ještě k té pedagožce biologie, když si představ, ona měla 30letou praxi, vystudovala Karlovu univerzitu, měla spoustu opravdu ještě postgraduálů a erudovaná v biologii. Jo, učitelka biologie, pedagožka. A teď to jela takovouhle dlouhou dobu, 30 let. A ten ředitel přišel najednou s tím, že by měla vlastně těm dětem vysvětlit, že neexistují jenom dvě pohlaví. Jo, učitel dějepisu. To byl ten ředitel. A pak tam byla zástupkyně, která taky neměla vlastně probaci na biologii. A teď ona jako tam koukala jako odbornice na ně a říká, to si děláte ze mě srandu. Tak já jako jsem, a teď jako, tak mi ukažte ty pohlaví. Vlastně z biologického hlediska to tak není. No a teď se bavíme o tom, že tady jako jsou nějaký jakože intersex, jo? Ta argumentace na ten intersex je jednoduchá. Stejně tak, jako se může narodit člověk, který třeba nemá nohy nebo ruce, je nějak geneticky poškozený, tak se může narodit člověk s intersexem, což znamená, že má vlastně náběh na oboje pohlaví. Jo, protože vlastně de facto klitoris, teďka nevím, jestli to můžu takhle, je de facto penis menší, takže kdyby se klukům někdo smál z holek, že má malého penise, tak oni mají ještě menšího. No to je byla jenom vsuvka. A teď já tady potom, to je jednoduchá věc, a pak je tady ale sociální konstrukt nějakých 112 pohlaví, co monitoruju. To jsem si někdy musel jako nalít i něco ostřejšího, abych to jako některé věci přečetl. Jo. A já tady jako něco mám jako pro odlehčení, jestli chceš jako vědět, to je zajímavý. Jo. Dej něco. Ambonek, osoba, která se identifikuje jako muž i žena a přesto není ani jedno. To je zajímavý. A tady, to je taky jako... já se musím vždycky smát. Astergender. To je osoba s pohlavím působící jasně a nebesky. Co to tam je jako? Astrogender, tak jeho identifikace pohlaví se určuje na základě polohy multivesmíru. Může být? Mně to připadá, já jsem to právě jednou načítal, soubor těch genderů, přesně tady to, bylo to tam přesně takhle abecedně, a mně to připadalo spíše jako psychiatrické diagnózy, nebo spíš psychiatrické přiznání, že ten člověk opravdu neví, co se sebou je. No tak někdo má přirození a tak, jak jsi říkal Astra, nebo jak se jmenuje ten druhej, tak asi má nadpřirození, tak já nevím. No. Ale když to pak čteš, já jsem to ani nedočet. Jako, chtěl jsem si to dát za úkol, ale nešlo to. Vůbec to nešlo. Právě proto oni to skrývají pod tím gender, že ano. Není to pohlaví. Přírodně máme dvě, že jo. Tak. Ano. Já jsem se bavil kolikrát právě i s těma aktivistama, třeba Most Pride tady jako krásně, jako jsme se bavili s organizátorama. A teď se bavíme o tom, kdy já jim říkám, a tady doktor Kalitmanová má tady tu studii, jo, a ona, ale to bylo zrušené. Říkám, ano, a 3krát to obhájila, tu studii.
jo, a doktor Blanchard, a teď jim říkám ty data, a teď jim říkám prostě, ono to může, a samozřejmě u vás to nemusí být, ale ono to může, a tady to jasně prokazuje další číslo, kde tady máme prostě 40 až 60% falešných diagnóz, a teď jim to tam prokazuju fakticky, že se mnou už je potíž, protože to mám fakt jako nastudovaný hodně. A oni po chvilce mi řeknou třeba jako něco ostřejšího, protože oni, a ten aktivista z Most Prideu mi to jasně potvrdil, že on říká, mě se s váma strašně špatně baví. A říkám, proč? Já se s váma bavím klidně, rozumně. A vedeme dialog přeci. Já se klidně obohatím od vás. A on, ale já vás nesnáším. A to bylo jako to je ten pravý liberalismus, že ano. Dokud říkáš to, co mi nalili do hlavy, to, co mám říkat, buď to, že jsem uplacený, anebo hloupej, nejhorší kombinace obojího. A právě oni tam, kde nemají už argumenty, tak tam přichází tady ta jejich agrese. A to je všude a ve všem. Ať jsme to měli za covidáka, ať to máš Black Lives Matter, že ano, teď vlastně zabili toho, nebo ono to bylo kdy na konci roku, nebo na začátku. Henry Novák, ono to bylo prosince roku, ale Henry Nováka. Vzpomeňte si, dámy a pánové, když byl ten George Floyd, tak tady hořela Amerika, že ano, poklekávali, líbali Afroameričanům, i v Británii líbali nohy a celý svět to měl. A zase ta média, protože to jde nejvíc pak přes ta média, že ano. Tady se opakuje to Goebbelsovský, že 100krát opakovaná lež se nakonec stane pravdou, to jsou ty Overtonova okna, který oni otvírají. Takže oni to takhle tlačí, jo. A dneska Henry Novák jde akorát na Instagramu, možná trošku na Facebooku, nevím, jestli někde jinde, ale v médiích o tom neslyšíš ani prd, že ano. A oni s tebou pak nechtějí diskutovat. A to je to samé i s těma větrníkama, že ano, a s dalšíma věcma, protože v tom lítají zase prachy a je to na zničení lidí, no. Pamatuješ si, v Evropském parlamentu vlastně byla minuta ticha za Floyda, ale za Kirka, která vlastně jako byla vyvolaná, že bychom tam dali vlastně za Kirka minutu ticha, který byl vlastně jako atentát, zavražděn před ostatními, tak nebylo. Ticha. Jako, a to jsou ty dvojí metry. A samozřejmě, jak ty říkáš, ten Henry Novák je až neskutečný. Já se bavím právě i s lidma právě z toho Skotska a z té Británie. Tam máme výbornou paní Mamulovou, a která vlastně zaplať mámu Češka, tam moje angličtina není až tak dobrá, tak ona nám to tam říká, jak jsou tam zkreslený ty 2 metry, jo? Že prostě nejenom v tom genderu, ale vlastně de facto, jak se protlačují lidé. Představ si, v Irsku zavřeli učitele za to, že nechtěl říkat dítěti zájmenem ono. Oni ho zavřeli. Jo? Protože oni mu dali výpověď a on přišel vlastně do té školy, že ji jako neuznává z těchto důvodů a že mu prostě nebude říkat vlastně ono. Jo? A oni ho vlastně jako potom vláčeli i po soudech a to je neskutečný. A když to vezmu tady, přijde vlastně ten migrant, který má povoleno 21 cm kudlu nosit díky své víře. Jinak samozřejmě v Británii nemůžeš mít ten nůž. Tam se prostě jí i plastový má, že jo, můžeme. A on vlastně takto má povoleno tohle nosit oproti původnímu obyvateli. A když dojde k tomu, že ho pobodá, tak ani ten policista, no jasně, kámo, oni mu nevěří, on vlastně ještě ho táhnou po tom štěrku a umírá vlastně ve svý kaluži krve. Spoutanej po 6 bodných ranách, probudnutá plíce, stěžoval si 7krát nebo 9krát policistům zakročujícím, opakoval, že nemůže dechat, ať mu zavolají sanitku, jenomže ta útočník řekl, že byl napadený z náboženských důvodů, že ano, že to byl hate crime, že ano, zločin z nenávisti, protože mu chudák Henry Novák nebo lumpík, tak jak to podávají tajti, tak mu strhnul turban.
No tak on ho nakrmil 6krát nějakou jejich obřadní dýkou. Je to int samozřejmě, teď už dostal na doživotí. Koukal jsem na vyjádření tatínka Henryho Nováka, zatím to mám v angličtině, zkusím to dát i to. Je to hrůza, protože tady zase vidíme přesně ty 2 metry. Tam nese člověk britskou vlajku a oni po něm jdou policajti, co si to dovoluje, že to je zločin z nenávisti, že nese v Británii britskou vlajku, v Portugalsku nes vlajku na zádech, na baťohu, nebo takhle na ramenou jí měl, no už se tam na něj svítli připrchlíci, že ano, a už ho tam pomalu začali linčovat. To je opravdu všude a jak je to tady, ať už je to ten gender nebo LGBTQ plus minus autobus, já nevím co všechno, tak jakmile je něco jiného, tak oni zavírají oči i ty represivní složky, které by to měly. Podle mě teda ten západ Evropy je totálně ztracený. Jak ta Británie, díky té migraci, jak díky všem tady těm. I když tam byly přece velký kauzy taky o té tranzici a o tady těch věcech, spousta těch nešťastných, páchalo jich tam pak sebevraždy, uvědomovali si, že jsou nevratně poškozený. Tady to bylo taky v nějaké televizi, internetové XTV nebo něco takového, Seznam, byl ten Black, si říkal, holka zase předělaná. Ale pozor, dámy a pánové, my si tady musíme uvědomit, že oni v těch médiích nebo vůbec přes ty sociální sítě a takhle nejsou protěžováni kluci, co se změní na holku. Většinou i v tom sportu jsem si všimnul, kromě toho boxera, tak tam jsou tu mediální pozornost dostanou většinou holky, co se předělají na kluka. Protože holka ta může zrodit život, že jo? Ona to v sobě nosí, to dítě vypiplává pod srdcem, nosí 9 měsíců. Chlap, ten si může najít jinou ženskou. Ale jestliže jsou to ženy, které takhle budou utrpí tady to a v nějaké větší míře, tak to je opravdu průšvih a tady ta společnost se musí zamyslet. Neříkám stát, protože vidíme, že státy tady v tom případě fungují úplně naopak, ať už je to gender, ať už je to migrace a další věci. I když teď teda v Německu údajně přemýšlejí o tom, že by vykvelbovali 1 milion Syřanů, to jsem zvědavý, jak ty všechny Abduly najdou, Abduly Mohamedy, který se narodili ve stejný den podle těch dokumentů, co tady měli, tak to jsem zvědavý, jak je tam dopátrají. Když já jsem viděl videa už x let, ještě to snad ani nezačalo, a Turci tam na ně řvali, Hitler s váma, na Němce, Turek tam řval, Hitler s váma měl zatočit. A zvíval tam Hitlera. Tak taková videa existují, je to tam docela běžné, že takhle se na to koukají, takže dámy a pánové, tady opravdu zbystřit a nesmíme si ty děti nechat utíct. A já tady mám, nevím, jestli to už k tobě doputovalo, spolek Tradiční rodina, Lanzarotská úmluva. Já jsem ještě ten e-mail nečetl, on je delší, tak ho dneska... Istanbulská. Ne, tady je teď novinka. Lanzarotská úmluva chrání děti a dává rodičům odporu, prevence, ochrana a odpovědnost dospělých, bla, bla, bla. Ochrana dítěte nesmí být zaměňována za předčasnou sexualizaci. Dětství má své hranice. Je to z 1. června, vážený pane Marcikáne. Dětství není, aspoň ten začátek, není prostor pro sexuální experimenty. V posledních letech jsme opakovaně upozorňovali na vývoj v západní Evropě, zejména v Německu, kde se pod hesly moderní sexuální výchovy začaly objevovat postupy, které by ještě nedávno většina rodičů považovala za nepředstavitelné. Dnes se podobné podněty začínají objevovat i u nás. Dostávají se k nám informace o vybraných mateřských školkách, kde mají být nově zřizovány oddělené koutky pro chlapce a pro dívky, rodiči označované jako masturbační koutky. Podle popisu, který se k nám dostal, mělo být rodičům nebo pracovníkům školky sděleno, že jde o projev moderního přístupu a práce s dětmi na vyšší úrovni v uvozovkách. A právě tady je nutné se tedy zastavit. Kde jsou odborné tedy důkazy, že podobný postup prospívá vývoji dítěte v mateřské školce a kdo takovou praxi doporučil a o jaký dokument ji opírá a kdo nese odpovědnost za její zavedení? Byli rodiče předem tedy plně informováni a měli vůbec možnost se k takovému zásahu do intimního prostoru dítěte vyjádřit? A ještě to pokračuje, takže já to někdy dám taky tady asi jenom samostatně. Takže to je závažné. Já vím, že ty sexuální koutky
nebo tady ty masturbační koutky, že tam byly na pořadu dne asi před 2 lety a rodiče to tam striktně odmítli, nebo aspoň se začali bouřit. Na druhou stranu musíme si uvědomit, že i to Německo je povětšinou ztraceno, islamizováno, ať se to někomu líbí nebo ne. Přeměna obyvatel, stejně jako v Británii 60 největších měst už dneska v uvozovkách nepatří Britům, bílým Britům, protože už tam převládá, z menšiny se stala většina za pár let, že ano, protože se množí geometrickou řadou a to, jak si říkal, 2,8, že bychom potřebovali a v České republice máme 4,1 natalita nebo něco takového, tak když pak máte natalitu 4 a více, tak to opravdu jde geometrickou řadou a zkrátka který to říkal? Muammar al-Kaddáfi to říkal, že dobijou Evropu. Právě. On to tady jako říkal, že my vás jako nemusíme porazit fyzicky, my vás přečíslíme. Jo? A to je pravda, no. To je prostě jako zatím se to prostě jeví úplně jako takovýmhle způsobem. Já ohledně těch masturbačních koutků vím, je pravda, že prostě jako v určitý fázi, ale je to těžký, jo. My jsme měli jeden případ, kdy prostě nakonec pod tlakem vlastně jako ta školka od toho pustila ta ředitelka a pak se tady objevil teďka druhý případ. Já jsem za to napadán, že to nechci říct, no protože samozřejmě nechci, jestliže prostě ona od toho pustila a prostě pochopila, že to teda nedělala dobře, tak nechci poškodit tu školku, že jo. Druhá stránka nám se tady ukázala právě díky tradiční rodině, já to taky výborná práce s tradiční rodinou a já jsem tam velmi spolupracoval s Zdenkem Chytrou v tom směru. A tam opravdu se ukázala nová školka, kde prostě maminka na to poukázala, ale nechce s tím jít ven, protože tam to dítě má, že jo. Jo? A je to pravda, že oni jako ta ředitelka řekla, že v podstatě tam má tady ty koutky osahávací, speciálně pro dívky a speciálně pro kluky. No a s tím, že vlastně oni se za prvý ty děti prý uklidní v těchto koutkách a za druhé oni vlastně jedou právě ten moderní přístup jako výchovy, jo. A bohužel, třeba v Německu, jak ty říkáš, tak tam už je právě tyhle ty věci jako na normálním postu. A já jsem hned, jako jak jsem to slyšel, tak samozřejmě jsem si vzpomněl na plán WHO na předčasnou sexualizaci dětí. Já nevím, jestli si četl rozbor podle věku. Ty jsi tam měl něco už od 0. věku, ano. Jestli jsem to viděl správně u tebe na Facebooku, ale taky jsem to ještě nestihl dočíst. Špatná příprava. Je to od 0 do 4 let se děti mají naučit masturbaci a mají rozvíjet zájem o své tělo, ale i o těla ostatních. Pak je tady další, to je od 4 do 6 let. To už se naučí kompletně masturbaci, jo? Už mají vlastně za sebou a budou pozbuzováni, aby vyjádřili své sexuální potřeby a přání. Jako od 4 do 6, já myslím, že by se měli hrát. Jako, jo? Hrát si s autíčkama kluci a s panenkama holky, ne? Tak, a teď nastává kategorie přesně 6 až 9 let a tady už teda se musí učit o pohlavním styku a pozor, oni se budou učit o online pornografii. To je něco jako neskutečného, kdy prostě zase každý ten psycholog ti řekne, že ani není dovyvinuté to tělo na to, aby přišlo vlastně s tím ta psychika o té sexualitě. Jo? A samozřejmě jako ty hormony se nepouští do toho těla, pokud není dovyvinuto na určitou úroveň. A mně to přijde, a teď si trošku zakonspiruju teda, že to je jak kdyby příprava prostě dětí pro pedofily. Jo. To je něco prostě jako nehoráznýho. A to je přesně ta Aspen výchova, když to řeknu, vkládat těm dětem do hlavy, že určitý věci jsou normální a že jsou naprosto přirozený a oni potom vychází z těch škol, propagujou to sami a je to naprosto v pohodě. Jo, čili to je přesně ta woke agenda, která tady jede. Jo, to je to samé vlastně v rámci té tolerance.
když se vrátíme k tomu, asi si viděl, kolik youtuberů přijelo, to je přesně jako, jo, přijelo do těch no-go zón, ukázat, že jsou vlastně v pohodě. No tak jak vylezl z toho taxíku, tak dostal přes hubu. Jo, hned z fleku. Taky to bylo přece, to je fake, to je dezinformace, to tady přece není, říkali nám to od 2015, jo, no 2014, a to tady není, pak tam měli ty novináři ve Švédsku, pomalu taky dostali přes držku, že ono, už tam po nich lítali šutry, lahve, policajti jim říkali, nejezděte tam, nechoďte tam, ani my tam nechodíme. No. No oni sami policisté tam právě nechodí. No, a já jsem vlastně nedořekl, že jsem říkal, že vlastně ta Evropa je ztracená, ale za prvé to nepřijmou rozumní bílí rodiče, ani ty masturbační koutky a další věci na těch školkách, ale jestliže třeba v tom Rakousku, zrovna ve Vídni, většina osazenstva těch školek nejsou původní obyvatele, nejsou Rakušané, teď si to uvědomte, až se to ještě zvětší, tak ty to neodmítnou vůbec. Když máme právo šaria, dokonce ta extrémní část hází homosexuály ze střech baráků, tak co budou dělat, tedy až získají většinu nad tím obyvatelstvem, tak co budou dělat přece, co budou dělat s pánem, co má fousy, je mu 60, my jsme jedno takovýho viděli, nebo 50, v létě. Ach jo, halenku, sukínku. Jo. Z dálky říkám, to je divná ženská. No, když to přišlo blíž, tak jsme zjistili, že se narodil jako chlap. A já říkám, vidíš to, a ještě před pár lety by už na něj volali policajty a sanitku a už by ho vlekli, že ano. A dneska ho můžeme jenom pozdravit a jdeme dál. No. Ale já jsem chtěl říct, že ta společnost, která se stává většinová v těch zemích v té západní Evropě, tak tohle to nepřijme vůbec. Jako. A když si říkal, že ti to připadá jako přípravka pro pedofily, když si zase vzpomeňme na Jeffreyho Epsteina, že ano? Ten celosvětový pizza kruh, o kterým se taky říkalo, ne, to jsou nesmysly, vymýšlíte si, to jsou hoaxy, desinformace, fake news a takovýhle kraviny, nic takového neexistuje, to by dětem nedělali. No a pak zjistíte, že vlastně 3 milionů těch dokumentů bylo odtajněno a další 3 miliony ještě jsou naskladěny. A to, jestli se vám zvedal kufr, žaludek a dělal se vám nevolno a vyšly na vás mrákoty z toho, co se tam dalo vyčíst v těch 3 milionech puštěných, oni to zase většinu pak stáhli. Tak co pak je ukrytej v těch zbylých 3 milionech? Já, když právě jako jedu po tom kolečku a dělám rozhovory právě i s a klinickýma psychologama, tak schválně zabrouzdám do toho, jestli by si jako neudělali nějaký ten odborný jako diagnózu kolikrát na vrcholní politiky. A vesměs mi teda jako říkali vždycky, že tam by si oni jako opravdu zadiagnozovali, že to je jeden psychopat vedle druhýho, anebo to má jinou psychickou vadu, anebo sociální, jako sociopsychopat a tak dále, a tak dále. Takže to je přesně, a ono, já teďka vyslovím takovou myšlenku, do té politiky jako nechodí už ty lidé, kteří vlastně to nemají zapotřebí, jo? Kdy prostě opravdu je to svinstvo, to já jsem si zažil taky neskutečný. A je to strašná škoda, že tam právě nejdou ty lidé, kteří něco umí, kteří dokážou tvořit, dokážou fakt přemýšlet, analyzovat a prostě jako, no protože to nemají zapotřebí. Oni si dokážou vydělat i jinde, mimo tohle z toho a pak tam nejdou samozřejmě. Jo? Takže chodí tam vesměs ty otrlí, anebo jako u Pirátů ty neschopný třeba. Jo? A který vlastně jako samozřejmě tady pan Bartoš jako skvělý, jako že prostě jako nematrišivý a tady jako to vidíte jako prostě jako co to teda umí. Jo, když se bavíme o té genderové ideologii, co to teda umí. No, nic mě to moc nenapadá, umí ale o tom hezky povídat, ale nic to neumí. Jo, oni dokážou, a to je přesně jako ten Aspen institut, kdy dneska jako existuje prostě, že si můžeš vystudovat genderové vědy. A teď jako vyjdeš jako s titulem, ale co jako umíš?
Jo? A to samý jako ty humanitní vědy, kdy prostě opravdu ten člověk ten přínos pro tu společnost nemá. Ale on si to prosadí, on si prostě řekne, jako, že jo, že tady prostě mám takovýhle přínos. Já jsem nedávno slyšel od Zdenka Polorajcha, že budoucí milionáři jsou z řad řemeslníků. A musím říct, že opravdu, když si to vezmeme, že prostě opravdu dneska už ty humanitní vědy prostě skomírají, ty lidi opravdu to vidí, ale sežeň si dobrýho elektrikáře. Jo? Za první máš čekačku, jak nevím co, a pak si ho zaplatíš taky, jo? Nebo zedníka. Jo? To tak je. A my se k tomu určitě vrátíme, až teprve dopadneme pořádně na hubu. Jo? K tomu zdravému rozumu. Je otázka, jestli to padnutí na tu hubu přežije jako civilizace. Jo? To je to samé vlastně jako, když to přirovnám k zkáze Říma. Jo? Tam už ta dekadence došla tak daleko, že se nudili a dělali tam neskutečné věci z nudy, že měli všechno. A tady je to vlastně v podstatě to samé. My tady obhajujeme něco proti zdravému rozumu. Já uvedu jeden krásný případ, kdy vrchní vyšetřovatel kriminalistů, já už teďka nevím, jak se jmenoval, v Německu, kdy při televizní debatě, při veřejnoprávní televizi řekl, na obhajobu vlastně, nebo respektive se bavili o tom, že tam je zvýšený počet znásilnění v tom Německu, a to jak hromadný, tak normální, tak on řekl, jako doporučení pro ženy, vám doporučuji, abyste nešli do vztahu s mužem. Jako prevence. Jo, pojďme si to říct ještě jednou. Jo. Tady ten člověk tady s tou funkcí doporučil ženám, aby právě jako preventivně, aby nebyli znásilněni, nechoďte do vztahu s mužem. To je úžasný, ne? No, to tlačí i na tu Istanbulskou úmluvu, si myslím, protože tam to bylo jakože samozřejmě tam se ďábel skrýval v detailu v důvodové zprávě, že ano, protože Istanbulská úmluva byla sepsána líbivě, tak aby to většina lidí, kdo si to přečte a naštuduje, tak aby si o tom řekli, jo, to fakt pomáhá, to bude super, ale tady se musíme uvědomit, že takhle to nefunguje a oni přesně takhle, jo, oni teda tím chtějí říct, že většina znásilnění probíhá asi doma. Že se nepohodne s přítelem, on na to má chuť, ona ne a taky teda znásilní. A ne, že jsou ty grooming, nebo jak se jmenují ty gangy, na které ukazoval v Británii Tommy Robinson, pak byl tedy po britském právu odsouzen a i vězněn, dneska už je teda zaplať pánbůh na svobodě, a spousty dalších pákistánské gangy znásilňovací, já to tam sleduju to i v Mrvére, takže tam ty průšvihy jsou, takže dámy a pánové, podívejte se na to. A oni to takhle hezky, to si měl i s tou nastavenou rukou, že jo, když na vás půjde migrant nebo někdo a bude na vás útočit na tu ženu, že jo, byly ty instruktážní videa a řekněte rozhodné ne a nastavte mu takhle dlaň a on určitě nechá. Dneska už není tajemstvím, konečně to německá policie začala přiznávat, že teda 80 útoků nožem denně ve Spolkové republice Německo se odehraje. 80 útoků nožem denně. Vzpomeňme si na ty, když chodili právě tady ty grupy těch přivandrovalců nových, těch Fluchtlinge, jak tomu říkají, jak jim Angelka Merkel říkala, wir schaffen das, my to dáme, my to zvládneme. Když chodili dělat bordel na ty koupaliště, že ano, dneska jsou tam bezpečnostní rámy, aby na koupalištích, aby tam nenosili nože a další věci. Ale pak se tam se nemají obnažovat, že to vyprovokovávají ty ženy, jo. Ale pak byly ty výstražní cedulky na těch koupalištích, loni nebo předloni to byla aféra, že ano, a tam bílé Němky a bílí Němci obtěžovali opálené děti v bazénech na těch a že to mají nahlásit. Přitom ono to bylo, realita byla úplně opačná, protože opálení tam obtěžovali bílé Němky, že ano. Ale vidíš, že oni to takhle postupujou a jedou přesně tady v tom zase z černýho bílý, z bílýho černý
a vůbec se ani nezastydějí, že jo, tady ty zmeťouři z médií, protože oni jsou zase placený a víme, že reklama, že ano, takže oni to tam do nich cpou a když nebudete hezky mluvit tady o tom, tak my vám ukážeme, ale dámy a pánové, každý to má přece na očích a jestliže vás to trošku zajímá vás Česká republika nebo vůbec Evropa, kam směřuje, když si to musíme uvědomit a dávat si ty pucníky dohromady a skládat z toho právě ten krásný mozaikový profil, ten puclík, abyste viděli, že to do sebe zapadá, že to má konsekvence, má to ty souvislosti, všechno se vším souvisí, nelze nic tady vyjímat, protože tady vidíte, že to jsou agendy, dneska máte dokonce ještě agenda jedno zdraví, tady teď hrozí z OSN, tak další máte tady vlastně agendu, všechno do sebe zapadá, máte k tomu agendu to digitální ID, digitální měny, CBDC a další věci na zotročení lidstva, ale tady opravdu se vede válka, zrovna přes ten gender a tady přes ty bejkárny se vede válka proti bílým lidem a tady už i křesťané by měli přeci do prčic by měli se probudit a říct si, že nebudou do nekonečna nastavovat přece druhou tvář, že o svoji zemi musí zabojovat dokonce, protože když je žena zatčená za to, že má před potratovou klinikou, tam tiše stojí a modlí se, nikomu nic neřekla, neměla ani transparent, nic tam neřvala, nic neukazovala, jenom tiše stála a modlila se a oni na ní přijedou policisté a zatknou jí, tak tady už je přece v té společnosti něco hodně divného a my jsme se měli ptát, jestli takovou společnost chceme, jak pro sebe, tak hlavně právě pro tu naši budoucnost, pro ty naše děti a naše vnoučata, když dáli Bůh. Tak přece na tím bychom se měli zamyslet, jestli tohle chceme předat těm dalším generacím, jestli pro tohle umírali naši předci během první světové války, druhé světové války, předtím, že ano, ještě německá tyranie, doba temna, jestli ty naši předci kvůli tady tomu prolévali krev a jestli by se s tímhle smířili, kdyby tohle dostali, nebo kdyby jim někdo řekl, hele, za 200 let vykašlete se na to, protože za 200 let ta Evropa bude vypadat a ten váš stát bude vypadat takhle, tak to by si asi klepali na čelo a skončili byste taky v tom blázinci, v tom lepším případě, jestli by vás někdo... na to vypadli, že jim to za to nestojí třeba. No, to je taky možný. Je pravda, že prostě to, co říkáš ty, a my jsme prostě díky našim předkům jsme tady, jo, to je prostě jasný. A ty války, které se vedly a to všechno vybudovaly prostě civilizace, které nás dneska máme se dobře, jo, to je prostě oproti historii. Nemusíme řešit právě to jídlo, nemusíme řešit vlastně hlad a žízeň a tam, kde složíme hlavu až tolik jako naši předci. A to nás vede potom k tomu, že můžeme řešit různé blbosti, které nás zase ale dovedou k tomu, že budeme řešit hlad a žížeň a to, kde složíme hlavu. A to je a když to poměřím vlastně i v té woke agendě, je to otázka toho, že my si nevážíme tu cestu k tomu štěstí, jo, a neuvědomujeme, nebo my si to uvědomujeme, jo, ale zároveň, já uvedu příklad, jo, abych to vysvětlil, když jsem měl tady v Ostrově, Sokolově, jsem měl maminku, která vlastně sama bojovala v té třídě, kdy se tam ukázalo na té základní škole, což tady probíhá. Normálně na těch základkách, já jsem na některých školách dělal ty akce, jako je třeba na Palmovce v Praze, v Mostě a tak dále, a v Děčíně a ještě jinde, tak tam probíhá dny obráceného pohlaví třeba, jo? Že se chlapečkům řekne, že ty přijdeš v šatičkách jako holčička a holčičkám se řekne, že přijdou jako chlapečci. A ona proti tomu jako se obořila a bylo tam vlastně nějaká třídní schůzka, kde řekla prostě takhle ne. A jelikož měla vadu řeči trošku, tak prostě ji nebyli až tak jako vážně tady v tom směru. Udělali z ní prostě jako samozřejmě, když koktáš a tady to tak jako prostě ten protiargument ze strany prostě toho učitele, který perfektně rétoricky mluví, tak je prostě vždycky lepší. A
ty ostatní rodiče se za ní nepostavili tady v tom směru a věřili tomu učiteli, že to je právě v rámci té tolerance, lásky a tohle to všechno. A ty věříš té autoritě, která je tady nějakým způsobem nastavená. Jo? Jenže ta autorita si musíme uvědomit, že má taky hypotéku. A že by jí hrozilo, že samozřejmě už za minulý éry toho ministra Beka tady přijímáme to, že ty školy by měly mít určitý čárky v rámci genderové výchovy. Jo? A to samozřejmě den obráceného pohlaví, odškrtnu si čárku. Jo? Jestli spojím záchody, což jsme řešili v Plzni, udělám si čárku. Pozvu neziskovou organizaci, třeba Point 1, která ve 3 blocích říká 10letem dětem, která si můžou vlastně identifikovat podle toho, jak jim se to namane v té hlavě. Tak tohle všechno prostě oni obhajujou, protože samozřejmě chtějí svůj plat, někteří, a pokud, a já jsem se s nimi kolikrát bavil, to jako opravdu oni to mají v hlavě třeba srovnaný, jo. A některý si řeknou, ale já to jenom projdu, abych si to odškrt. Jo? Nebo jsem měl prostě jako ředitelem, mi říká, já mám 2 roky do důchodu, pane Kytke, já vím, že máte pravdu, ale já mám 2 roky do důchodu, nechci mít problémy. A proto nám to budeš hrát do těch našich dětí, jo. Ale oni jsou samozřejmě tady v tom přesvědčiví. Krásný příklad právě Tomáše Prokopiče, kdy právě tradiční rodina dělala v parlamentu přednášku, o tom byli tam výborní odborníci a byl tam právě Tomáš Prokopič alias Lenka Králová jako šéf tady Transparent, jo, nezisková organizace. A on po všech těch datech, který tam slyšel, po těch údajích, vystoupil z toho mikrofonu a řekl, já jsem transžena, já jsem ten, kterýho se vy všichni tady bojíte. A vnesl tam hned takový ten nádech toho, že my ji utlačujeme, nebo jeho, a přitom nikdo v tom sále tento pocit neměl. Jo? Ale samozřejmě na kamerách to bylo. A tento člověk, musím vzít, že byl natočený na jednom gymnáziu, kde říkal prostě, pokud se vy jako děti, studenti, necítíte komfortní ve svém pohlaví nebo nejste si jisti tou identitou svého pohlaví, tak vám doporučuji zobat blokátory puberty. A tady já musím říct, my už máme samozřejmě jako jasno, protože nám to osvětlila Hilary Kess, výborná pediatrička, na své 4leté randomizované studii. Vysvětlila, že blokátory puberty nejenom mají negativní účinek na úbytku kostní dřeně, úbytku svalové hmoty, zvýšené riziko rakovinotvorných onemocnění, ale hlavně, pokud si vemeš blokátor puberty a dáš si na to hormonální léčbu, tak seš ve 100% chemicky kastrovaný. I ta látka, která je obsažena, je ta látka, která je používaná na kastraci usvědčených sexuálních delikventů v Americe. A on řekne těm dětem, jestli si nejste vědomi svou identitou, tak si vemte blokátor puberty, tím to oddálíte a potom dál řekl, já vím, že to chemicky kastruje, ale je to jediný možný způsob, jak žít plnohodnotný život. To jsou jeho slova. A teď si vemte, že tyhle lidi nám chodí tohle říkat našim dětem do školy. A ještě dostávají peníze od ministerstva školství. Vypíšou se granty, pošlou se penízky, pak jsou na to nějaký norský fondy a evropský fondy, že ano, a prachy se vždycky najdou. Je zajímavé, že oni mají takovýhle protichůdný logika to vyloučí, že ano, nevíš co ze sebou, tak si vem blokátor puberty a budeš mít plnohodnotný život. Přitom bude chemicky kastrován, což plnohodnotný život vylučuje i socializaci plnohodnotnou. Je to úplně na palici tady to.
Jestli si pamatuješ, je to samé v rámci toho za doby covidu, kdy Hm? nám chtěli očkovat děti a já si pamatuju tu demonstraci, kde bylo prostě pouze 3 000 lidí. Pouze. Já jsem si říkal, tak na děti si šáhnout nenecháme. A čím dál tím víc to dělám, tak je zapotřebí opravdu, aby ty rodiče začali víc bojovat za zdraví svých dětí. Jo? A tady opravdu, jak poškozujeme jak psychiku, tak i fyzično těch dětí. Ale najde se tam třeba autorita v podobě ředitele nebo učitele, který právě dobře rétoricky mluví, promluví před těma rodičema. A pak je to prostě o tom, že ty rodiče vlastně to odkejvou a oni nechtějí mít jakoby problémy. Hm? Dokonce oni se ozvou i mně, jo, pokud to tam můžu. A já už jsem pár škol takhle vyřešil i po telefonu, že jsem je nasměroval, nebo jsem zavolal těm ředitelům, dal jsem si s nima schůzky a povedlo se mi opravdu je přesvědčit s těma datama, co mám, že to je blbost, aby od toho opustili, jo. Ale pak jsou prostě vyloženě Aspen výdobytky v podobě ředitele nebo ředitelky, kde prostě tam se mi to nedaří, mají klapky na očích a tvrdošíně jako prostě ne. A tam jako i přesto, že jsme třeba udělali nějakou akci před tou školou nebo něco takového, že ty rodiče to slyšeli, tak oni si tvrdošíně na tom jedou. A je s podivem, že ty rodiče někteří, i přesto, že třeba by se mnou souhlasili, tak oni nechtějí mít potom problémy. Že se neozvou, no. A oni, když se mi ozvou, tak mi potom říká, a pane Kytka, hlavně to neuveřejňujte, kde která škola to je třeba, aby neměl můj Matějček prostě, nebo Petr, nebo Michal, prostě problémy. Aby jim tam nedělali problémy. Jo? Krásný příklad tady toho je, kdy mi tady mostecký gymnazista začal mňoukat. Mm-hmm. Tu by si člověk řekl, že identifikuje jako kočička a teď je otázka, jestli si toho dělal srandu, ten gymnazista už, anebo ne. A já jsem nejdřív jako myslel, že ano, že, prostě, že to je sranda, jako prostě puberťák si se udělal prostě, jo, prdel a teď jako začala mňoukat. Tak já bych mu dal granule, odčervit, rozumíš, jo, a budeš chodit na písek, jo, tady. Tak. A nebudeš sedět v lavici, protože kočky v lavicích nesedějí, že jo. A Jasně, vůbec, já bych na něho zavolal měšťáky a odchytovou službu. Jo. A když tak kastraci, když jsme to tady dělali, že jo, roky v Kadani. A on jako té učitelce nemluvil, jo, on jí neodpověděl, on jí jenom mňoukal. Takže ta učitelka se rozhodla, prostě já tě učit nehodlám, jo, protože jako co ti mám učit, když mi mňoukáš, odpovídáš mňoukání. A takže se to jako vyřešilo takovýmhle způsobem, nicméně on prostě přišel potom do té školy s tím svým tatínkem, kterou už máme vlastně jednu generaci ztracenou tady v tom směru a ztrácíme další generaci, která tomu prostě takhle důvěřuje. A on přišel za tím ředitelem. A ten tatínek byl už právě ztracen a v ten moment jsem pochopil, že to sranda není. Že on prostě to mají rodina takhle doma. On má dokonce výběh. Jo, on má výběh, takže prostě na zahrádce si tam dělá tu svoji potřebu. A což opravdu třeba někde takovýhle školy jsou umožněny, jo? Třeba v Kanadě, kde mají dětská prostě třeba třídu a oni vlastně chodí čůrat ven normálně na zahrádku, takhle, protože jsou pejskové nebo kočičky. A teď jako zatlačil na toho ředitele s tím, že musí uznat identifikaci toho dítěte, jinak, a on přišel vlastně i ze zástupce neziskové organizace. A ten zástupce, nakrmený samozřejmě finančním portfoliem, kterýho si krmíme tady sami, tak hrozil soudním sporem té škole. Ten ředitel se toho zalekl, zase nepostavil se. Zalekl se a samozřejmě vyřešil to s paní učitelkou, že bude mít teda jiný režim tento žák. Jo? A bylo ustoupeno tady v tom směru. Jakou to má motivaci? Asi tak pro ostatní žáky, že jo? Ty prostě můžeš. A já musím to zmínit, nechtěl jsem, ale musím to zmínit, jo. Teďka tady v Kadani vedle stavební školy
udělala vlastně galerie Liesnera. Tam má vlastně výstavu několika příběhů transgenderových dětí. Ta pod čirým nebem, jak je to v těch Ano, vitrínách. A jaj, tak ano. tam jsem nedošel, tak to se tam musím jít teda kouknout. Já se tam teda chystám taky a já jako chci být tolerantní všechno, a jako jo, OK, ale že se to dá vedle školy, zrovna studentům, který právě prožívají pubertu a jsou nejohroženější k té ideologii, po ní sahnout, tak to mě právě všechno spojuje s tím, že se to tam bude dít. A samozřejmě to město to podporuje v rámci vlastně i pana starosty, že jsem se s ním bavil a on říká, že to podporuje, že teda jako a nechce slyšet, bohužel, jako protiargumenty. I pan ředitel jisté jiné školy, když jsem mu řekl, pojď, sednem si, já ti to ukážu. Tak ne, až se mi omluvíš, protože jsem vydal článek o třeba 0. ročníku Happy Prideu. Tak to je přesně ono, jo, že prostě nechtějí slyšet ty protiargumenty, jedou si tohle z toho a je jim absolutně jedno, že můžou vlastně poškodit zdraví těch dětí a dělají to vlastně v rámci právě lásky a tolerance. To je takový jako přesně vydírání v rámci lásky a tolerance. Já uvedu krásný příklad těch genderových terapeutů, jak vydírají třeba rodiče, kdy ono totiž máme mezi transgenderama až 44%, že se za sebe vraždí. A to je holý fakt, jo, to je opravdu, a oni to používají v obě dvě strany, tady v tom směru, kdy já to říkám jako prostě holý fakt, že to tady máme, a ta protistrana toho genderového terapeuta, který používá afirmační metodu, tak řekne třeba rodičovi, tak milí rodiči, teď máš teda jako transgenderový dítě, protože používají tu afirmační metodu, o který jsme si povídali, respektujte to, neptaj se proč, a vy pokud mu budete oponovat, nebo jakkoliv mu to vymlouvat, tak poslouchejte, ty transgendři mají až 44% šanci, že spáchají sebevraždu. A tím pádem mu jako nastaví, že jestli nechceš přijít o dítě, tak to podporuji. Že ho uvedou... Tak, že ho uvedou do strachu vlastně toho rodiče. A přesně to je, jak jsi říkal, že ten tam na té konferenci nebo na tom semináři, že tam řekl nakonec, že teda ten pán, paní, že vy se mě bojíte, že jo. To je přesně ono, no. Oni to uvedou do strachu, protože strach je nejsilnější emoce, takže přesně na to hrajou. No ale já jsem chtěl zmínit, když teda říkáš Happy Pride, tak to oni mají jako, jak se tomu říká, oni tomu říkají diverzita, rozlišnost, že ano, odlišnost, že jako si udělají něco, jako jsou ty úchylný Pridey, tak oni si to udělají jako ve škole, jo? Jestli tomu mám rozumět dobře. No to probíhá teda podle toho, co popisovali na svých stránkách, tak to popisovali tak, že vlastně si pustili film, teď je otázka, jako už jsem to zažil na více školách, tam je veselý transgender, který povídá svůj příběh, a že teda jako to měl těžký a dokud vlastně neprožil ten coming out, že to od té doby bylo lehčí a že to je prostě super. A že bychom měli být právě tolerantní k tady tomu a jasně vlastně jako a můžete se identifikovat, jak potřebujete. A pak tam měli třeba soutěž v genderovém názvosloví a přesně tam popisovali, náš tým teplých čajíčků vyhrál. Jo, to je taky zajímavý. A měli si právě vybrat nějaký ty gendery, který by prostě jako se identifikovali oni sami. To je v učebnici 7. třídy občanky, kde je tady cvičný coming out. Jo, občanská nauka, 7. třída. Samozřejmě není to ve všech školách, protože to je na výběru toho ředitele, kterou knížku použije. Jo? A tam je cvičný coming out, kdy si prostě ty žáci udělali nějaké ty dvojice a mezi sebou veřejně potom před tou třídou se domluví, že udělají vlastně jako cvičný coming out. Takže i když bude tvůj syn třeba heterosexuální, tak oni prostě v 7. třídě si udělají takový cvičný coming out. To je krása, co?
No, ono to zase k tomu, co jsem zmiňoval na začátku, aby si to lidé uvědomili, kam až to sahá, nebo od koho mají hledat, nebo od čeho, ono to není asi od koho, od čeho mají hledat až ty kořeny, odkud to vede všechno, tady ten pochod institucemi, tak si uvědomte, že zrovna na těch Pridech, v Prague Pride, tam měli, já to tady mám někde, teď bych to tady musel hledat, mám to fotku, ten transparent, neměň se, změň společnost, to je přesně to, v čem oni jedou, to je jejich zlaté tele, neměň se a měň společnost, v tom všichni jedou, přes ty školy a neziskovky a tady to. A další průšvih je, aby si lidé uvědomili, kdo se tam ještě objevuje na těch Pridech, protože tam roky je satanova církev. A protože tam roky, už x let, se tam Čepek, ta česká pedofilní komunita se tam angažuje na těch Pridech. Dámy a pánové, oni, já to říkám neustále, protože tady ta doba už nic neskrývá, všechno je otevřeno a odhaleno, tak je potřeba jenom, abyste to viděli. Takže česká pedofilní komunita se tam setkává, satanisté, satanova církev se tam setkává a kdokoliv jiný. Když tam měli oni samozřejmě ty šibeničky, tak to bylo super cool a ještě tam lidi vodějí své děti, aby se na to koukli jak na nějakou zoologickou, že ano, je to super zábava. Když to tady měla jistá politická strana, tak už se to řešilo a pomalu by je rozpustili, protože to je šibenička. Zase 2 metr, no to není 2 metr, on je to 2 kilometr, že ano, jako se vším. No, hele, máme pomalu 1,5 hodiny, nechci tě zase dlouho zdržovat, takže průšvih je, a je to důležité na těch rodičích, ale říkám, i když nejste rodiče, tak jste babičky, dědečkové nebo tety, strejdové a nemůže vám být jedno, jestli vám někdo takhle bude psychicky a pak i fyzicky prznit přece děti. Musíte se zajímat o to, co se i na těch mateřských školách, na základních školách, na středních školách, co se tam herdek děje, protože to není možný. A jestliže se někdo bojí pak vystoupit veřejně, a říct, hele, tohle ne, promluvit si s těma rodičema, když se i znají, chodí na ty rodičovský schůzky do prčic, tak jako přece měl, zase to hapruje na té morálce, co říkal už když si vlastně v 97. František Kringoček v tom tajném rozhovoru, který pak 2017 pustili po 20 letech, když to někde leželo, když tam mluvil o tom rozkrádání republiky, že ano, a tady o tom, tak to tam říkal, nepovedli jsme se, Pánu Bohu. Zase bude v Evropě týc krev. Vidíme, že už se to stalo, že ano. A že jsou lidi děsný svině a že zkrátka v tom vidí zásah prozřetelnosti, že to zkrátka tohleto musí jednou skončit. No, tak jaký máš doporučení? Nebo kde se na tebe lidé mohou obrátit? Jak se můžou rodiče vybránit, jo? Ještě předtím bych řekl jako dost zásadní věc, kterou tady vidím a nemusí se mnou někdo, je to můj názor, jo. Ale celá talentstá, protože jsem se bavil se Zdenkem Chytrou, který je vlastně do OSNK, potvrzoval mi to a tohle moji domněnku, kdy vlastně feminní spolky mu to vysvětlovaly. Celá ta woke agenda je založená kvůli tomu, de facto, aby rozbili princip rodiny. Že ve společnosti je vlastně rodina, je to základ té společnosti, jak ty říkáš. A já to uvedu do toho příkladu, když se stane někomu, členovi rodiny něco, ta rodina se za něj postaví. Je to soudržná jednotka, čili vlastně jako, je to těžko potom ovladatelný, když to řeknu manipulativně, ale pokud rozbiješ tu rodinu, a to se děje tady, protože samozřejmě v té rodině už se hádají v rámci politických názorů, v rámci nějakých právě jiných jako i názorů, ty seš takovej nebo antivaxer nebo něco podobného, dezolát a tady ten seš takovej, jo, a pokud rozbiješ tu rodinu na atomy, tak ti zbyde jedinec. A teď je otázka, v jakém stavu ti zbyde ten jedinec. Pokud bude silný jedinec, tak ho taky budeš těžko ovládat. To manipulace s jedincem, který prozřel, který má kritické myšlení, je těžší, než s člověkem, který má úzkosti, deprese a jakýkoliv psychické poruchy, protože samozřejmě ten člověk uvěří bílému plášti nebo nějaké autoritě daleko víc, a nebo když si pustí televizi, tak
Já vždycky říkám, jestli chcete používat mozek, tak nekoukejte na tu televizi. Jo. Nebo občas, jestli jste sebemrskači, sadomaso psychologický, tak se občas podívejte jako na tu televizi, hlavně na ty zprávy a tak dál. No. Se dozvíte určitě pravdu. No a pak se můžete kouknout ještě na ty nedělní debatní pořady, že ano, diskuzní. Sice tam není ten hlavní, který vždycky přitakával té většině, jak si tam pozvali, že ano, na České televizi. Průšvih je, když se to děje v tom veřejnoprávním prostoru, ať už je to rozhlas nebo Česká televize, že jo. To, že když se to děje na korporátních médiích, budíš, protože ty jsou poplatná zase těm svým inzerentům, ty zase nechtějí přijít o tu reklamku, že ano, z které se uživí, tak tam bychom to s přimhouřením očička mohli samozřejmě jakoby tolerovat nebo připustit, ale jestliže tam je přesilovka v debatním klubu 3-1 plus moderátor, který přitakává těm 3, tak tady už je. A to není jenom u nás, to není problém samozřejmě České televize, Slovenská televize v tom jede taktéž, že ano, a ty ostatní tady taktéž, takže to je průšvih, protože se zmocnili médií, dneska tady demonstrují za každou kravinu a že by tam vysílali černý a jestli jim šáhnou na peníze, jestli by se udělali nebo zničili vlastně zrušili koncesionářské poplatky, že ano, protože oni říkají, že nebudou mít tolik peněz, ten dneska byl nějaký článek, když nám šáhnete na prachy, my budeme muset propustit 300 až 500 lidí, no to jsou úsporné balíčky, dámy a pánové, jenomže tam samozřejmě v těch médiích, hlavně veřejnoprávních, jde o to, že by to už mohl to hospodaření těchto 2 institucí, že by mohl kontrolovat kontrolní úřad nejvyšší a že by už nepředkládali ty začerněné stránky, jako předkládali kdysi, to si vždycky vzpomenu na Jaroslava Soukupa, že ano, když to ukazoval, když se dotazovali České televize a tam to bylo vyškrtáno a těch příkladů je dál, ale to teď nebudeme řešit. Zkrátka, jak jsme se bavili o tom, pojďme na to, jak já vlastně... Co lidi můžou dělat, že jo? Tak, co s tím můžeme dělat? Čili na to, aby jsme nakonec jako společnost nezískali ty ovladatelné jednotlivce, tak pokud samozřejmě zajímat se o to, co vlastně se v té škole nebo školce vlastně děje. Čili sednout si s tím učitelem, s tím ředitelem, popovídat si s ním o tom, jak to on vidí. Jo? Jestli on je k tomu vlastně svolný nebo ne. To je první taková zásada, protože já vůbec nechápu, já jsem tady prostě říkám k mé Amálce dceři, okamžitě naběhl do školy a bavil jsem se vlastně s tou učitelkou stejně tak jako k Matýskovi. Prostě mě to zajímá, že prostě jaký člověk ovlivňuje myšlení mého syna nebo dcery. To je ta prvořadá věc. Druhá stránka věci, být aktivní v tomhle tom. My můžeme jako rodiče být členy těch školních rad a tím pádem v rámci rámcově vzdělávacích programů ovlivňovat ten školní řád nebo ten školní program, co se budou vlastně učit. Jo? Protože tady vidíme, že třeba tu čítanku, kde je ten transgender, tak třeba děti dostali zákaz jít brát domů. Jo? Takže tohle se také zajímat, učebnice si projít, protože tam jsou i jiné věci, jo. Přichází teďka děti ze školek s tím, že prostě říkají tátovi, proč máš ty 2 auta? V rámci uhlíkové stopy je to špatně, jo. To je, nebo výchova nejenom k občanství, to je to opravdu předmět na základní škole, kde má to dítě říct na konci toho ročníku, proč je být správné, být euroobčanem. To je prostě vymývárna ideologická. A takže se zabývat. A pokud tam něco takového nastane, tak my máme zatím, pokud nebude ratifikovaná Istanbulská úmluva, zákonné podoby nebo zákony a paragrafy, které nás, rodiče i naše děti můžou ochránit. Máme 32 v listině základních práv, 32 Bčko, a listině základních práv a svobod. Jasně, pak tam máme občanský zákon, nebudu to teda všechno vyjmenovávat, máme tam i mezinárodní právo. Já jsem to všechno sepsal do žádosti o výjimutí mého syna nebo dcery z genderové ideologie. Čili tuto žádost já vezmu, vyplním to na své dítě a pošlu to do datovky, nebo to pošlu vlastně poštou s tím, že tam je jasně, že si nepřeju, aby mé dítě přišlo vlastně do kontaktu s genderovou ideologií.
Mám i, protože jsem se dostal díky této žádosti, bylo vlastně na iDnesu, bylo to velký halo, tak jsem se dostal do manuálu České školní inspekce. Jak odpovídat na tuto žádost? Tak jsem nelenil, vzal jsem soubor vlastně jednak soudců, právníků, my jsme zase strana těch právníků, že jo, tak jsme udělali odpověď na tu odpověď ředitelů, kteří jsou přesně podle České školní inspekce, kde jsme jim přesně vyjmenovali ty paragrafy, kdyby náhodou nebylo známo, že opravdu na to máme právo. Takže to je volně stažitelné samozřejmě, nebo to můžu poskytnout, někomu to poslat, to není problém. Pokud i přesto... Mně to pošli, já to klidně, když ti do toho skočím, tak mi to pošli a já to klidně zavěsím pod pořad, ať se na to lidi dostanou, není problém. Výborně, pošlu určitě, není problém, protože říkám, ať to mají všichni, jo, ať to mají všichni. A pokud by i přes toto vše teda porušovali ty zákonné normy, které jsou nuceni ty pedagogové také dodržovat, tak já dělám takový kolečko zajímavý. Jo? Ozvěte se mi, já jsem teda zakladatelem iniciativy Budoucnost pro děti, kde vlastně já ten telefon klidně zvednu, není problém, popovídám si buď to s tím pedagogem nebo s tím ředitelem. Jo, a na té odborné bázi můžu dovést i psychologa, psychiatra, etopeda. A snažíme se prostě o tu komunikaci. Pak jdeme dál, pokud ani přesto toto nedojde k tomu, že by to mělo tížený účel, výsledek, tak děláme přednášku v rámci rodičů, kteří jsou na té škole. Ať ty rodiče ví, co se tam učí a jaký nebezpečí to může být pro jejich děti. To se většinou otáže vlastně s mediální podporou a pokud ani toto nemá úspěch, tak mám tady skvělou věc, na který jsme pracovali s Janou Zertek-Hamplovou. Protože my máme usnesení pro města, které jsou zřizovatelé těch základních škol, anebo samozřejmě pro ty krajské úseky, které jsou většinou zřizovatelé těch středních škol, gymnázií a tak dále. A toto usnesení máme od špičky v legislativě, od Jany Zertek-Hamplové, i s právním odůvodněním. A abych to vysvětlil, jak to funguje. Pokud řeknete zřizovateli, že je tady nějaká ideologie, která zasahuje do školy, která poškozuje děti na zdraví, tak má povinnost, a já to tam mám odůvodněné po té právní stránce právě od Janičky, zasáhnout ten zřizovatel. Jo? A tímto usnesením, kterým tam dáváme, on by měl zasáhnout. Samozřejmě třeba v Děčíně proto nehlasovali některý lidé a je to krásně vidět i třeba je to šestý zasedání minulého roku, si to můžou všichni pustit, jak jsme tam bojovali za ty děti, kde tam byla maminka Renata Ludvíková, která mě tady na to upozornila. A pokud ani přesto samozřejmě, jako jo, tak víme, že tady jsou prostě teďka komunální volby, takže si můžeme krásně se odkopou ty lidi a můžeme si volit jiné. Ale zatím ta právní norma je takováto. Pokud ani všechno tady to nepomůže, když to řeknu, a to jsem vyjmenoval těch postupů vícero, tak prostě musíte být jako rodič jasně spředený v hlavě s tím, že prostě to dítě vemete a dáte je na jinou školu. Tak, bránit ho jako lev, jako lvice, tady apel na matky, že ano. To bylo i s tím covidákem. Matka by měla bránit i za cenu vlastního života. Z přírody bychom si měli brát příklady, pozorujme, dámy a pánové, lvice, ta nedá své mládě většinou, takže a bude se rvát s tím lvem. Takže si uvědomte, a s hyjenama, a se všema bude odrážet a bude ochraňovat té své mladé, ale nejenom sama lvice, takže je to o té osobní zodpovědnosti, i jak si říkal o tom panu řediteli, že to má 2 roky do důchodu, tak přece tady, jak se může kouknout ráno do zrcadla, nebo i večer, že jo, po tom dni.
Co jeho morálka, svědomí, to tady neexistuje u těch lidí. Zase to hapruje na té morálce, přesně to, co říkal František Ringoček v 97. roce, takže dámy a pánové, je to furt aktuální. Tak, já už jsem našel, takže proklik, stránky jsem nenašel, jenom budoucnost pro děti jsem našel na Facebooku. Mám to správně? Ano, jenom na Facebooku. Jo, dobro. Tak odkaz tam stejně dám do popisu pořadu, ať se na to lidi kouknou, protože to tady... Každopádně pošlu i ty dokumenty, prostě zveřejnit. Je to moc důležité. A to můžou stáhnout ty lidé, takže prostě to není problém. Ještě jsme vyvinuli samozřejmě na to petici, protože já v budoucnu chci apelovat na ministra, ale já bych byl rád, kdybych mohl říct, že tam bude nějaká změna, ale nemyslím si. Pan Plaga dělal vlastně náměstka panu Beckovi a on má v sobě tu inkluzi danou, takže tam asi nepřijde nějaká změna, s tím nepočítejme, anebo může, protože pan Plaga teďka zastavil ty testy, které tam byly, které se teda jevily jako matematicko-češtinářské a v nich byl vlastně jako podsunut takové otázky na majetkoprávní, když to řeknu, jako rozložení rodiny, anebo co dělá vlastně maminka, co dělá tatínek, tak po tom tlaku té veřejnosti pan Plaga vlastně z toho ustoupil. Jo? Takže tady je vidět, že pokud my jako rodičové prostě ten tlak vyvineme, tak jim nic jiného nezbývá. Tak, jako... oni neustále jenom zkoušejí, to jsou ty balónky, oni zkoušejí, jestli to projde. A když budeme držet hubu a krok s prominutím, tak oni to opravdu protlačí a jenom se čeká na to, jestli se dostatečně velké množství lidí ozve, ať už proti větrníkům, ať už proti těm zhovadilostem, proti všemu, jestli se najde dostatečně velký počet odvážných lidí, kteří jednoznačně řeknou to ne s tou napřaženou rukou, jak nám ukazuje v těch instruktážních videích, že ano, tady předlety z Německa nebo ze Švédska, tak přesně na to se čeká. Dámy a pánové, to je apel na vás. Nikdo to nepřijde druhý nebo nebude druhý příchod Ježíše Krista, neudělá to nikdo, já nevím, kdo by se za ty děti postavil, neudělá to nikdo, protože tohle to je postavený přece všechno na penězích, žijeme v tom kapitalismu, to je ten systém, který to tady ovládá. Takže na to zkrátka si uvědomte a jestliže vám ty děti takhle vezmou, nebo odcizí, nevím, jak to říct, zničí, tak zkrátka pak už to bude pozdě si rvát vlasy a pak se můžete vy sami pak dívat do zrcadla a proč jsem neudělal kdysi, co jsem udělat mohl. Já určitě bych chtěl také vyzvat rodiče k tady tomu, protože není nic horšího a já tady můžu uvést krásný jeden, nebo on to není krásný případ, jo, ale maminka neměla tolik času na svoji holčičku, a to bylo vlastně, já jsem to uváděl, tady ten chomutovský případ, kdy vlastně holčička se dostala do té genderové skupiny a pak ta příroda vyhrála a ona skončila potom na té psychiatrické léčebně. Jo. V Lounech je několik dívek, který už je opravdu na psychofarmakách. Jo. A není nic potom horšího, než se dívat na sebe do zrcadla, když se díváte na to dítě. A teď si představte, že má psychické problémy, bude s tím mít prostě neuskutečný problémy do konce života, anebo že to dojde až do fáze té tranzice, kdy prostě přijde o pohlaví, anebo bude chemicky kastrované. A to dítě si to jednou třeba uvědomí a nedej bože, že vám řekne, mami, tati, proč jste mi to neřekli, proč jste za mě nebojovali, proč jste uvěřili těm blbostem. To je zapotřebí prostě, protože, jak ty říkáš přesně, jestli to dítě miluju, tak budu dělat všechno pro to, aby bylo šťastný, samozřejmě. A i kdybych mu měl nastavit jako rezolutně přece ty věci, tak ho připravím do toho světa, aby tím prošlo se styčenou hlavou, aby ho to nezrušilo, nezranilo, a aby ho to nesejmulo, ten reálný svět. Jo? Pokud budeme tady dávat medaile za těm dětem jenom za to, že jsou přítomní třeba na tom turnaji, tak v nich nevyvineme tu schopnost prostě bojovat, vůle, na něčem pracovat a tak dále. Ale pokud jim ještě do sebe dostaneme
agendu, ideologii, genderovou woke agendu, která je vyloženě vede k tomu, aby si nevážili svých vlastních těl, své vlastní psychiky, tak jim zaděláváme akorát na psychické a fyzické potíže. A jednou bych se na to jako rodič nechtěl dívat do toho zrcadla, kdybych si prostě řekl, tak já jsem ten blbec, který vlastně mohl přijít za tou ředitelkou nebo za tou učitelkou. Co by mě to stálo? Nebo vzít to dítě a dát ho do jiné školy. Vždyť o nic nešlo. Tak, samozřejmě je to nějaký zásah i, řekněme, do té komfortní zóny, ale s tím se zkrátka musí počítat, dámy a pánové. Museli jsme si sáhnout do komfortní zóny za covidáka, museli jsme les, kdo si sahá do komfortní zóny i teď, že ano, po Fialově 5denní vládě a další věci. Říká se přeci, že jeden rok špatné vlády se napravuje 4 roky a já bych se rád zeptal, kolik těch dobrých roků jsme tady od toho 89. měli. Ono by jich bylo málo, ne žádný. Takže se ptejte, jak dlouho bychom to museli napravovat. Tady to, když to má poměr 1:4. Tak, asi to můžeme nějak pomalu zakončit, protože takhle, aby jsme se na to koukli, já teda všechny prokliky tam dám, ať to lidi mají. V neděli to budou mít na vysílači a budou to mít i na YouTube, nebudu to dávat asi dřív, nechám to na nedělu, takže tam to bude, tobě pak taky pošlu proklik, ať to můžeš zase dále šířit, protože je to potřeba opakovat a opakovat, dámy a pánové, jak říká Martina Kociánová, mějte se hezky a něco pro to dělejte, protože nikdo jiný to neudělá za vás a v tom je ta skrytá pravda zase s velkým P, protože opravdu za vás to nikdo nevybojuje ani na té mateřské škole, ani na základní škole, ani na střední a o ty děti musíte se postarat, protože víme, že se tady tlačí, jak se to jmenuje, jak kradou dětem z sociálky děti do prčic z Británie, to tady šlo ze severu. Juvenilní justice, to si uvědomte, a ty pak po vás půjdou, dokonce tady hrozí i tresty, teď nevím, jestli to je v Kanadě nebo v Británii, tam hrozí tresty, když rodič půjde už rezolutně opravdu proti tomu dítěti a řekne, ne, ty seš zkrátka tak dobře v Británii, ty seš Theo, nebo Johnny, nebo co já vím, a nebo Francis jako holka, tak zkrátka seš tady a my jsme tě takovou chtěli a modlili jsme se za tebe a jsme rádi, že jsi živá a zdravá, neblbni, měj rozum. No ale dneska tam hrozí, že budou ty lidi zatýkáni, že jim hrozí normálně tvrdý roky ve vězení, tvrdá basa, bez podmínky. Násilí se tomu říká. Takže tohle to si musíme uvědomit, že zkrátka takhle se tlačí na ty lidi, na tu společnost. A mění se, přesně jak bylo na tom transparentu, na tom Prague Prideu, že neměň se, ale změň společnost. Oni se nechtějí změnit, chtějí změnit nás. Jaká je v tom tolerance, dámy a pánové? Když přijmeme 4% těch jiných, takže 4% chce změnit 96% nejlépe. No ono by jim stačilo 50, že ano. I zastrašit právě těmi tresty a tady to, tak zastrašit a aby drželi hubu a krok. Ale to přece není svobodná demokratická společnost, to si musíme uvědomit, že dokud dostatek lidí řekne ne, tak zkrátka přesto vlak nejede. A buďte přesvědčeni o tom, jak to tady Láďa říkal, že zkrátka funguje to, když se dostatečně velké množství lidí zbudí a řekne to své rozhodné ne, tak oni začnou couvat. A viděli jsme to ve stovkách, možná tisících příkladech, akorát zase se nám ukazuje, nebo lidi si rádi pamatují na to špatné a to dobré se moc nevytahuje, takže uvědomte si, že všechno je možné. Děkuji, já ti poděkuji, takže to byl Ladislav Kytka, strana Pro. A jak jsi říkal... Děkuji, ano. No, já jsem chtěl proložit vlastně to, že jsem říkal už v průběhu pořadu, že nic není skryto, že všechno je ukázáno. A ty si zase říkal, že budou ty volby. A tady si lidi musí uvědomit. Podívejte se na toho vašeho starostu. Dobrý, starosty si nevolíme, takovou možnost tady v České republice nemáme, že ano, protože se to vždycky upeče na koalici, na zastupitelstvu. A zkušenosti s tím máme tady v Krani. Já bych vám mohl vyprávět, jak se pak radujou, když jim to dobře na procenta vyjde, že bude pokračovat ten a ten starosta kšefty
podnikatelky a všechny přicuclé na těch městských penězích, že pojedou dál, tak to byste viděli, jak oni jsou pak veselí a kupovali by celý hospodě paňáky a takovéhle věci. Takže uvědomte si to. A na těch komunálních volbách záleží, bych řekl, nejvíce. To vás nejvíce ovlivňuje v tom vašem nejbližším prostředí, v té vaší obci, městě, městysu a statutárním městě, kde zrovna vy žijete, kde potřebujete dávat ty děti do těch školek a další věci. Takže takhle. No, nechám Ladíkovi závěrečné Já tady slovo. můžu ještě veřejně vyhlásit to, že to usnesení, které tady mám, mohu poskytnout komukoliv, takže jakékoliv město rád prostě přijdu přednést do zastupitelstva tohle usnesení a klidně požádám tu Janu Zrtek-Hamplovou, a pokud bude mít samozřejmě čas minimálně na dálku, aby tam byla také, co se týká právního odůvodnění. A vy máte tady krásnou možnost v těch komunálních volbách si říct prostě ano, jestli by tyhle ty zástupci vaši teda myslí na zdraví budoucnost těch vašich dětí, nebo ne. A tam se krásně ukáže tato volba, protože to si myslím, že je napříč všemi tématy. Jo, jestliže tady prostě opravdu ten člověk do toho zastupitelstva jde a toto nad tím mávne rukou, anebo řekne rozhodně ne, nechci vůbec tady to řešit, tak ten člověk rezolutně jako řekl, že se nechce starat o budoucnost vašich dětí. Pak je otázka na vás, jestli chcete takového člověka mít právě v zastupitelstvu. Děkuji za pozvání, Martine. Já děkuji tobě, že nám to konečně vyšlo. Přesně tak, my jsme se vždycky potkávali a konečně nám to už teda vyšlo. A strašně zdravím i diváky teda a někdy taky nashledanou třeba, aby jsme si mohli popovídat i dál. A já budu rád strašně opravdu, kdy se podíváte vlastně na ty děti s tím, že půjdete ku štěstí jejich a půjdete tím příkladem, protože oni, aby vyrostli, tak vás jenom potom budou de facto opakovat po vás. Takže tady prostě třeba uvidí, že ten táta nebo nebo ta maminka, takže prostě za ně se postavil. A to je strašně krásný příklad následování hodný. Tak, protože ty děti se vlastně drží těch příkladů, že ano. A zase v té rodině ty příklady vidí nejblíž a nejčastěji, že ano. Takže tam to je, takže buďme i vzory právě pro ty naše děti. Galantní ženám a tak dále. Všechno se to s tím zase prolíná. Tak jo, Ládíku, já ti moc děkuji. Měj se krásně, pozdravuj doma a určitě se zase uvidíme a uslyšíme. Jasně, jdu se podívat na děti. Jo, díky. Já tam pustím znělku, takže Ladislav Kytka, já tam pustím půjčovnu masa, jenom zvuk, protože je to super. Když všichni lžou, tak říkat pravdu není jen akt vzpoury. Je to přímo revoluce. Je třeba dobře si to rozmyslet, protože pravda je zbraň. Hledat pravdu, to chce víc než jen třídit data. Musíte pátrat i v sobě. A jít do hloubky, ať vás to zavede kamkoliv. Protože na všechno se jednou přijde.